čus! Čus! Ty jsi to je hrozný pozdrav, ty. Ale dobrý. Takže vítáme vás u 21. Cože? Že vás zdravíme, jsem chtěl říct. Jo, tak to nesmí se říct, já no. Tak si to řekni. No tak dobře, zdravím vás, myslím, že u 21. partu. A hrajeme já a ty a Smusa. Sorry, mě někdo volá. Čekej, počkej. No? Ach jo. To jsi střihnul nebo jsi to nestřihnul? Nestřihnul. Tak to je dobře, tak jdeme hrát dál. Ale já musím vysvětlit si doma táta, jestli má přijet kámoš pro harddisk. Tak budem cestovat zatím. Tak jo, tak počkej, hele, já se hnedka vrátím, moment. Jo. No, tak teď za tu dobu, co je Smusa pryč, si povíme takový historky o a jeho tajemství. Nějaký drby váza už je zajímaly o něm. Už se slyšíte ráno, když musím pospíchat, než přijde zpátky. No a jedno takový tajemství, co se týče ohledně poníku. Jo. Tak. A to je to veškerý tajemství, co vám Smusa říct nechtěl. Co jsi říkal? To se dozvíš, až to budeš stříhat. Já šprdel, ne? Nini. Já musím ještě napsat SMS-ku, čili já mu to napíšu během letskleje. To prdele, okay. Kde mám to? Tak pojď jo, do auta, aspoň nasedni do auta, já ti někam odvezu zatím. Jo, ať můžu psát zatím. Jo, jo. Taký divnej part, tyjo. Tak jo, já jdu psát strán. A já jdu tě vozit tady. Takže... Já vůbec nevím, kam máme jet. Ou, oh, takový obrovský tyl. Ou je. Co to? Co to je, co sviní? Já do se jí to vraždí. Je tam je ta nějaká super. Tahází nějaký démonický koule. Co? Tam jsou nějaký banditi. A my něco budeme tady muset hledat. Jsou moc čestí. Jo, ale a ty udělal jsi mi nějaký ty náhledy na ten další pár. Nein, ještě nein. Co ty vůbec děláš během volna? Když máš, že jsi takhle neprázdněný. Dobrý, už to nechci vidět, už mi to došlo. To vidíš, ne? Přestaň nás otravat, sejme ho. Tak. Oh. Jo. Něco. Tady něco vypadlo z něho. Tak, jo, už je to beru, to beru. Sbírat. Ne, dobrý, my jsme to sebrali v autě. Aha! Nasedej. To je celá stropy s tím s tou bazukou. To jo? Taky by to chtělo. Ale si bereme další součástku. No jo, teta vepřofena! Teta, a jedním. Musíme tyhle ty... Ještě nějaký, hele tam další, super. Kde jsou? Wow, tady. Tak pojďte. Musíme sundat. Já se snažím. Ha! To mi neříkej, že super, jsem jen nesundal. Ještě tu pneumatiku musím ještě. Co z něj vypadla? Do prčí, kde je? Tady je jedna. Jo, beri. Beru. Jsou? A. Tady, před náma. Trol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 
Celé jo, už nás, už to z nás soudí, jako z Bonga. Tak chvilku. Hustý. Já jsem se zasekal prostě jako, are you fucking kidding? A on se zase řekne, hustý. Mě se překvapil. Ještě něco by tady. Hej, dáme něco special, dáme něco special, něco special, ne. Special. Vidíš, tam je kropím. Co to je? Jo, jo. Co to je? Beru. Ne, už to. Aha, to byla blbost, co jsme měli vzít. Ty seš chuj, ještě jsem si toho všimnul. Super. Tak teď fuck to, yeah. Detrum tu Ellie. Tak dějte no, se, troubové. My jedem. Dve, ty řídíš hrozně. Ježiš, co to vyvádíš? Řídím. Proč, proč řídí a ty, proč? Bacha, jedu. Nakrop to tam, pořádný nitro. Došlo nitro. No.
Teď jdem za tou tetou zase, tyjo. Vepřofena! Už jdem za tebou. Hlavně aby nás nesežrala. A další zbrdí. Protože nás něco sleduje. Že nás možná i něco sleduje. Však ona, je, ona se o ně postará, jestli sem přijedou. Udělá chrám stavnou pryč. Chrám. Ty píčo. To je větší jak ty vrata. Že se vejde do těch vrat vůbec. Tady máš svou bábovku. Kolik jsi dneska měla kuřat? Pět. Boobies. No, to je málo, viď? To jsou nározníky, co? Jak se vidět? Hej, tady musíme opravovat to auto nějaký super duper. Jo, budeme stavět. Hustý. Super, musíme ale najít asi něco dalšího, nebo ne? Hej, cože? Nějaký další quest? Hej, já mám nějaký super ten. Shield, já ho použiju, to vypadá docela krutě. Čo to nebo okay. Hej, že je to něco napsaný záporně, tak je to špatný. Kam zmizelo to auto? Když je něco napsaný červeně, tak je to špatný. Když je něco napsaný červeně? No. Ne, já bych řekl, že ne. Že je to dobrý, nevím. Že jo? No. Hej, já jsem ohnivej. Máme nasbírat nějaký další věci. Já mám ohnivej štít. Vybrat si auto. Čumo, ona si jde pro večer. Jdeme to nový. Na oběd. Jo, běž si na oběd. Dneska mám k večeři. Celýho kance. No, dej si. Pojď na sedej ke mně. Ty pičo! Ty, hej, viděl jsi to sáto, co jsem si tam dal? To byl sideflip jak svině. Cože? Takže takový kotouče, co to hází. Awesome! Ne, Awesome. Angličtináři, že jo? To je čumnato, jak to dopadne na zem a úplně to letí. Arnaments. Máme pozbírat nějaký arnament, člověče. Kdybych věděl, co to je, tak by to bylo jednodušší možná. No. Ornament. Otevří Google, dělej. Super. Nic to. Teď tak prostě... Nevím. Dobře. No prostě to musíme tady hledat. Jestli to nebude z těch padacích šů. Jestli to nebude lítat tam z těch knih. Z těch lítacích šů. To bychom asi neměli takhle z demetní ty. Možná jo. Možná jsem já zvolil jenom demetní střel. Jdeš dozadu. Já to ještě to nevím, že můžu vypřed. Hej, to je docela vraždí. Že jo. To zjistíme, jestli z nich něco nevypadlo. Mně nevypadlo, takže asi vraždit nemáme. Asi ne. Tady to máme zamčený. Co to vyvádíš? Jsem hodil smíka. Jo. Jako chceš říct, že to bylo úmyslný. Ježišmarja. Tohle ale určitě ornament máme. Jsou ozdoby. Tohle určitě. Máme sundat. Jseš ve hře mít. Jo, jsem. Ty, ty mé, zdrhej od nich. Nikam se schovaj, ty životy nejmáme fakt ideální. A neumím řídit. No to vidím. Doplněj se? Jo, měli by teda. Měli by. Nějak to zatím nevypadá teda. Ale už se doplňujou. Už. To ale teda trvá, než se doplněj. Yes, dobrý. Jdem na ně. Jo. Aha, tady ty ozdobičky jo, máme brát. Něco vypadlo. Dej, to jsou ozdoby. Jo, ornament, ne, jo, ale furt to... Bože, já jsem fakt debil. Já neumím to písmo číslo za to, tyjo. Telefon. Ty vole, učet, jak by dělalo problém na této písmu? No, protože já jsem to četl jako arnaments, a ne ornaments. Tak teď už mi to je jasný. Bože, mě fakt všichni budou mít za debila. To je taky, ale protože karavan. Já jsem to správně. Ten asi nemáme ničí, to není nepřátelský. Ne? To co je na něm přátelskýho? Nevím, třeba nám něco může prodat. Jo, aha, to byl skuter, aha. Sorry, to jsou skuterové blbosti.
toho buzeranta, co si to s náma chce pořád rozdávat. Teda respektive se mnou. S tebou. Se mnou ne, já jsem v klidu. Jdem ho sundat. Pojď, jsi mrtvej. Už teď jsi mrtvej. Jo. Nějaký další ornament? Jo, už ho máme vlastně v kapse. Co to? Jo, aha. To je hrozně silný tady to. Ještě dva. Super, čtyři. To co s těma ozdobama bude dělat, to se strčí do prdele. No budem dělat vánoční stromeček. Jasně, v létě. No jasně, pouští. What the fuck, to bylo za ránu. Střílej, střílej. Ale je. Kam? Před aha. Jo. Ještě jeden. Ještě jeden. A tam ty jsou proti nám taky, tě to červený. No tyhle ty lítačky. Jasně, že jsou proti nám. Tak proč nadával klučí, když jsme je zavraždili? Protože já jsem cílil po nějakým karavanu. Ha. Jeden ex za to, že je sundáme, to není fér. Ale a tamhle jezdí jeden. Pojď. Ha. Yes. Posledního yes. Zubu, vem jí. Ne? Kam jedeš, vole, na druhé straně? Jo, tamhle. To ale a ty. No já vím, já jsem hrozný failer. Idiot. Máme umístit někam ty ornamenty. To jestli fakt budem dělat vánoční stromeček, já se fakt poseru. To ne. Uče co? Moje se jde ten nelíbí, jak máme sbírat nový? Ne, máme umístit. Jo aha, place. Ornament. Já jsem kretén, já to taky nepřečtu. Hej. Já taky dal úplně takovou s tou stojku. Já jsem viděl, jak zdáváš taky handstand. Já jsem dal fronta. Like Lara Croft. To prdele, to si děláš prdel. Ta soška tak velká úplně. Bože. Ježiši. To se ti líbí, jo, ty vepřofero. Hard, jo, je to super. Vše to tady rozestavíme. Jo. Tyhle, to je blbá. Není úplně inteligentní, co myslíš? Všude mít sebe. Jo. Já se z toho poseru. Co to je? Jo. Prčice, jsem se něco pro mě. Hej, co to je? Co to je? Já mám u sebe něco special. What? Boost kapacity? Hej, já mám u sebe nějaký kolečko. Teda nějakou kouli, co okolo sebe má nějakou energii. To je hustý. To je nějaký ultra mega super. Jenom by mě teď zajímal. Get past Bluetooth gate. A teďka budu řídit já. Jo, teď tam. Jo, jasný, jasný. A víš, kam máme teď jet? Bohužel. A ne, víc, ale já podle mě bude dobrý, že si vemu každý svoje auto teďko. Podle mě to je docela dobrá taktika. Tak jo. Jedu napřed. Jo, skáču! Tak to bylo krutý. Protože teď se určitě krutý. Budeme muset dostávat do té oblasti, jak nám chtěli nejdřív otevřít tu bránu. Jo, takže teďka nám ji budou muset otevřít, protože jsme nám sbírali sošky ve přefeně. No to si nemyslím, ale že se tam budeme muset probojovat. Protože to je jako... Protože tady není teleport, co? Ne, tak to je hned vedlejší lokace, tady jenom projeď. Okej. Okidokidoki. Okej. Okay. Ne! Kredl. Hej, jak se to přepíná? Čím jsi to říkal? Ctrl. Kontrol. Do prdele! Kontrol. Ach jo. Cože? Shot a zpátky. Cože? Hustý. Jak on se tohle píšíš. Tak jo. Otevřít bránu, já. Prosím. Já ještě nejsem ve hře. Čím se houká? Už jo. Enterem, ne? Ypsilonem, nebo tak, nebo Zetkem, nebo Ypsilonem, nebo něco takového mám pocit. Oh. Já jsem to předtím nepřečet, protože mám na leteckou linku. Yes. Ej, zde máme dostat, jo, puste nás dovnitř. Jo, my máme ty nepřátelský auta, proto nás tam pouštěj. Já už to chtěl. Do prdele. No tak tam nemáme jezdit. Tam mám asi muset pěšky, no.
Já si dám tu stojku. Oh yeah. Prdele, já jsem se tady zasekl o ty debilní auto, proč to tak kretecky? Oh oh. A ty, jo dobrý. Už jsem se málo nemohl hey. Dostat. Hej, a to se budou tvrdý, protože jsou na stejném levelu jako my, ty nepřátelé. Bim, vedle, bim, trefa, bim, vedle, trefa. Oh, yes. Hej, ale není to až tak strašný, dá se to. Není, je to... Ale aspoň, že jsou na stejném levelu, nám dává jistotu, že jdeme správně. A taky, že dostaneme více expů. No to jasně. Hej, ty mám nějaký super ohnivý shield, který je super ultra mega super zdarma. Ale mě je mnohem menší než tamten, ale to nevadí. Co se stalo? Hej! Oh, brána! Co to? Oh, yeah. Ne, ne. Já nesnaším ty smrdance se shieldama. Ne! A ten je hustý! On tam má nějakého týpka na tom. Nějaký týpky tam má. Bad move. Týpky! Tak to je luxus. Vedle. It's a badass! To je co to? Oh oh. Pruser a ty pruser. Umíráš? Jo, já vůbec nevím kde seš. Já tady umřu! Já vím, ale já nevím kde jsi. Já ti hledám. Kousek od něj. To je hodně na mapu, hele tady jsme. Hele, invisible mode is on. Kde jsou všichni? To mě taky zajímá. Jo, on je tady! Ježiš! Já jsem od něj dostal peckou všaže. A ty? Need ležím. Help here. A ty je trošinku jako pro... Ty ležíš taky? Jo. Já taky dostal pecku totiž. Ne, tak to jsme prosrali. No a tady není koho zabít. No právě. Au! Já to vzdávám. Já ne, já se nikdy nevzdávám. A to nemá co. Jsem prohrál. Ne, teďka mi to vezme tolik peněz. Ještě, že tolik peněz nemám, že nemůžu tolik ztratit. Já mám u sebe asi 14 tisíc. Pane bože. Čus! Bože. Já na něj vezmu raketomet, vůbec se s ním srát nebudu. Já mám taky raketomet vlastně, počkej, já ho taky vytáhnu na něj. Reload. Raketomet. A vyměním to místo pistolky. Smrt. Hele, toho docela vraždí, ale pořád to není enough. Enough to není, jo? Čemu? Enough. Daj nám invisible idiota. Ať si po něm jde třeba. Abo. Jo! Ty vole! Tak teď ho dáme. Jo jo. Je skoro mrtvej. Ha! Prachy, jo, jo. Prachy, prachy. Zbraň. Co to je? Nějaký jaká klíč od něho. Hej, hej, nej to ten klíč, který otevřeme s tím tu bednu? Ne, je to klíč, kterým otevřeme tady něco jinýho. Oh, já chtěl bednu. Otevírám. Bože, klíč? Oh, my se k němu vkrádáme do domu. Hustý. Hej, tak já ukončím další part, protože mě někdo volá, jo? Takže jo, my se s vámi loučíme do dalšího partu a zatím čus. Čus.